Vítám vás na stadionu Baníku Šfermov, kde se utkají domácí borci s naší Benfikou. Dnešní Šfermov tvoří dvě původně samostatné vsi, Motyčín a Hnidousy. Po sloučení v roce 1949 je název Šfermov. V roce 1980 se obec stala součástí Kladna. Tak Peťo, ahoj, tak jak se cítíš, že jsem se dozvěděl, že budeš za týden plnoplatný hostouňák? Co je na tom pravdy? No tak určitě. Pravda to je, jo. Zatím se jak nepřipouštím. Jo, takže bude svatba. Tak to každopádně. Jo, tak to je dobře, že teda takže tě vítám mezi nás hostouňáky. A jak jsi připravený na tento zápas? No tak každopádně, doufám, že dobře. A musíme tady skorovat body každopádně, no. Nelepa tři a... Já si myslím, že je to poslední zápas, takže byste měli dát do toho všechno, i když vím, že hřebeč ještě bude asi se dohrávat, že jo, ten odložený zápas, ale myslím si, že my jsme na to nemuseli ani nějak poukazovat na ten, že to není poslední zápas, berme to jako, že to je poslední zápas a dejme do toho všechno. A přeju ti hlavně, aby si dal ještě toho, nebo znova toho góla, kterýho si dal minule. Tak pokusím se. Tak jo, hele, díky moc. Ahoj a hodně štěstí v mužstvu. Celkově. Jako jednička, brankář, v pohodě. Já doufám, že tady vydržím co nejdýl, no. Protože mě to tady baví a jsou to super lidi. Jo, a na dnešní zápas jsi připraven? Já doufám, že... Jako na každý, je to tak? Jako na každý, no. Výborně, já ti přeju hrozně moc úspěchu a dál ti to takhle čape. Konečně tě taky vidím na našem zápase, jsem rád, že teda jako vedoucí mužstva si se konečně ukázal. A... Co říkáš, je to v podstatě poslední zápas, akorát nám ještě chybí jeden zápas do hrávka, ale na poslední zápas jsem rád, že tě tady vidím a jak vidíš tento dnešní zápas, chtěl bych se zeptat na ty výsledku. Tak já že vyhráme, jsme první, tak musíme svůj udržet, no a skoku Fed Vilčí, no a jestli pohráte, tak už neudíte, no. Dobře, takže děkuju za rozhovor a doufám, že ty napůjdeš. A teď už k sestavě. Trenér Pepa Kučera to postavil takto. Do brány se postaví jednička Tadeáš Ondrejčka, obrana s 19. Dan Hlava, stopér, čtyřka Martin Seidl, přední Marek Šinágl se 6 a vlevo David Viduna číslo 3. Záloha z prostředka s 13. kapitán Jirka Kubák a David Fábry s 9. Vpravo 15. Ondra Žíla a vlevo se 17. budoucí novomanžel Petr Koho. V útoku 12. Tomáš Hurský a 14. Tomáš Bureš. Na střídání jsou připraveny 11. Honza Šinágl s 2. Martin Mikšovský a Martin Hlava s číslem 16. Takže můžeme začít zápas třetí třídy okresního přeboru Kladno. Tam jste viděli naše diváky, kteří přicestovali větším počtu než minulé. Tady už se tvořila šance hostů, ale teda šance domácích, ale naši borci to zvládli. Všimněte si domácího trenéra za chválu hráčů dost často. Možná stokrát řekl za zápas dobře. No a tady už se tvoří náš první gól. Po přenesení, ani nevím, kdo to tam opět pochválil trenér hostů. A Tomáš toho využil, jejich obrovské chyby a přehodil obránce, brankáře. A vnímáme se vedení 1-0. Tomáš Hurský, střelec branky. Takže začátek jsme měli výborný, tady to vidíte ještě zpomaleně, že obránce vyslal Tomáše, oba Tomáše a Tomáš Hurský byl rychlejší a přeloboval brankáře a ujali jsme se důležitého vítězství 1-0.
Když to nepospíchej. To za tebe má, tak ale tady David Fábry dobře vyslal Tomáše, který tam ještě dobře atakoval obránce, ale ty chybu neudělali. Jednoduše! Uklidni to, uklidněte to! Uklidni to, Mára, rovnou! Domácí hráči první půli moc neukázali se, ale šance, které měli, jsme s přehledem likvidovali. Tady Tresňák. Tady nehrozil, ale hned z toho jsme toho využili a krásný rychlý protiútok, kde Dan Hlava, škoda, že nezakončil lépe, ale rychlá, krásná akce. To se domácí dobře kombinovali, tady si koledoval o žlutou hráč Švermová, no a tady Jirka Kubát teda. To nám byl odpuštěn faul, protože tohle to byla rozhodčí to nechal bez povšimnutí. Tam domácí hráč Pavel Diel se asi trošku zranil a výborná střela, kterou likviduje Tadeáš Ondrejčka výborným skokem a zachraňuje nám gol. No a tady teda faul písnul rozhodčí, ale dívejte se, jasná žlutá, kterou nám tady odpustil, konkrétně Danovi. No a tady Tomáš Hurský v šanci, zas byl obránce pochválen domácím trenérem a Tomášovi se podařilo zase šťastnou brankou dát na 2-0. Tady je dobře vidět, že to zase taková náhoda nebyla, Tomáš si dobře obehrál protihráče a druhý protihráč obránce Švermova chtěl odkopnout, ale nakopl to přímo do Tomáše, od něj se to odrazilo do branky a vedeme 2-0. To bylo velice nebezpečné od Sigio, kde šel šlapákem. I když nešel na nohu, ale opět bych řekl odpuštěná žlutá karta, kterou jsme teď tady dostali zase nesmyslně. Rozhodčí nebyl tak přesvědčivý o pískání, jak už jsme zvyklí od všech rozhodčí. Není až tak přesné. Ještě vám dlužím jméno rozhodčího okresní soutěže. Tento zápas pískal Staník Jiří. Tady jsme dobře zase atakovali, domácí si poměrně zahrávali, ale tentokrát jsme nevyužili jejich chyb. No a David Viduna dobře dal do ohně, kde výborně Tomáš Bureš si stahoval s chybou domácích se dostal míčaš Davinu Fábrimu, ale tomu to ukopli a tady Dan výborně zabojoval po své chybě. No a už se připravuje na střídání Honza Šinágl. Trenér reaguje naší nepříliš dobrou hru. Po chybě se dostáváme do protiútoku, kde výborně se dostal Tomáš Hurský do protiútoku. Ale obránce výborně zasáhl, možná Tomáš mohl nahrávat, ale výborný obraný skluz. Tady ještě Jirka Kubát se snažil, tam zase brankář nebyl si úplně jistý, ale škoda, další chyby už jsme nevyužili. Martin Seidl střela, která nemohla ohrozit branku. Tomáš Bureš po pravé straně. Dobře zamotal obránce, ale nakonec obránci vyšli vítězně z druhého kopu. Petr Kohout, kde to odrazili. Tady nevím, proč se rozčilovali domácí. Zdá se mi teda, že to byl jasný faul.
Tady to faul písknul. A dle mého názoru to faul byl, takže nevím, proč se rozčilovali. Tady další sporný moment, kde tam, já si osobně myslím, vletěli oba dva z kluze. Jak Pavel Dihel, tak David Fábry, a rozhodčí si ještě zavolá hráče domácích. Růža, jděte dopředu! Růža! Ty tam měli faul písknutý a tady vidíte, že David tam šel ostřejš, ale tam vidíte, že oba hráči, bych řekl na stejno. No, z následujícího trestného kopu. Nic ne. Tomáš Bureš výborně vyslal Tomáše Hurskýho, který se dobře uvolnil a bohužel netrefil prázdnou branku. Tady vidíme, že to šlo takový metr vedle. A je tu poločas, který jsme vyhráli 2-0, oba dva góly střelil Tomáš Hurský. Zdálo se, že máme hru pod kontrolou, ale druhá půle nám absolutně nevyšla. Střídání proběhlo, na druhý poločas nastoupil Martin Hlava za Ondru Žílu. Martin Hlava má dres číslo 16. Roh Davida Fábryho, kde Jirka Kubát výborně hlavičkoval, ale užil do náručí brankáře domácích. Tady se Jirka zranil a mu přišlápl jeden hráč, nevím, jestli tam Martin Hlava při té dorážce trefil branku nebo ne, ale každopádně branka nebyla uznána. Zpomaleně uvidíme, že opravdu Jirka nesimuloval, kde byl, tady to vidíme, kde byl přišlápnut. Trenér reaguje Honzou Šináklem, neví, jestli... Dobře, Kula, dobře! Bude Jirka zdráv, ale ten se oklepal. Další roh. Znova to postavte, obstaň to 12. Je to jenom prosvištělo a bohužel tady střídají domácí borci. A střídání na naší straně, odchází David Viduna s číslem 3 a nastupuje Honza Šinágl, už avizovaný hráč s číslem 11. Ale bohužel po brance, kterou jsme dostali, já jsem ji nestačil zaznamenat, a takže Švermov i při naší celkem převaze snižuje na 1-2. Tady byl Tomáš Hurský v šanci a bohužel opět do brankáře. Trestný kop domácích nemohl ohrozit branku. Tady další žlutá karta za faul pro Martina Seidla. Střídají opět domácí borci a poslechneme si rozhovor s Pavlem Dihelem. Tak ahoj Pavle, tak jak jsi si zahrál proti Hostouni 2-1, vidím, že se snažíte získat nějaký body přes Hostoun, jak to vidíš? 10 sekcí, rozumím. Ale gol! A jdeme! Ale pojďte! Tak se akorát o tom bavíme a toho gola jste teda dali. Chceme bohatým brát a chudým dávat. Ale díky za rozhovor. Díky, ahoj. Tak další naše střídání, bohužel opět po inkasované brance na 2-2. Střídá Marek Šinágl s číslem 6 a nastupuje s dvojkou Martin Mikšovský. Domácí diváci celkem také v hojném množství. Tady šance, respektive trestný kop, který dobře vystřelili domácí a náš brankář výborně. Tady je to zpomaleně. Čapnul góla. No a do konce půlky, do konce zápasu už se nic nestalo. Sám si, Péťo. Ještě pár šancí bylo, ale bohužel
bez gólu. Jeďte si z gólu, pojď tam. Tam měli šanci domácí, ale výborně to zlikvidoval dobře hrající Martin Seidl. Konkrétně naši hráči nezahráli špatně, ale týmově. Tady ještě roh. Podrž to! Je hey, vidět, že i uklouzalo, jak na jedné straně, tak na druhé. Tomáši, máš tam do kapitála, Tomáši! No, opravdu už se chýlí konec. Naše hra teda bohužel není týmově vůbec dobrá. Ztrácíme tady body dva. Vezeme si jeden, tady ještě šance. Jako kapitána se tě zeptám, jak zhodnotíš druhou půli, proč jste takhle odpadli? Čím, aha, takže tím mu to přisuzuješ, já myslím, že ne, že to není tím, že umíte hovno, ale spíš, že tím... Serem na to. Že jste k tomu přistoupili... Odflákli. Jeden za druhým, všichni. No tak zaplať pánbu, ještě se neprohrálo, je to teda 2-2, bohužel teda... zhodnotil. Je to ztráta bodu. Po našem výkonu je to dneska zisk bodu. Dneska jsme si nezasloužili vyhrát. Dobře, děkuju. Panurský platí peníze, připadil si rozlučku 2013 na jaře. Zvíme, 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 Ostouní, Benfica, je to tady, 500 kg. No a po Jirkově hodnocení a sponzorském daru pana Huského nezbývá, než se rozloučit a pozvat vás na zápas se Hřebčí v neděli ráno na Umělce na SKčku na Kladně. Přeji celé Benfice sportovní úspěchy a nashledanou.